Čau, Mára z Bajstoku, zdravím vás u nového videa. Dneska se podíváme na tipy a rady pro začínající elektrocyklisty. Pojďme se na to podívat. Spousta lidí mě píše dotazy, jak mají pracovat s elektrokolem v případě, že si koupili svoje první elektrokolo, nevědí, jak s ním pracovat, jak s ním zacházet, jak se o něj starat a hlavně, jak s ním pracovat při jízdě, aby byla ta jízda efektivní, pohodlná pro ně a hlavně pohodlná i pro to elektrokolo, aby jim dlouho vydrželo. Takže dneska se mrkneme na to, na nějaký typy, rady, jak ovládat to kolo. Rozdělím to video do třech částí. Nejdřív se podíváme na základní funkce toho elektrokola, na popis nějaký základní. Pak se podíváme na to, jak pracovat s baterií, jak se o to kolo starat. A taky se trošku mrkneme na to, jak pracovat třeba s řazením a v kooperaci s tím motorem, aby vám to elektrokolo dlouho vydrželo. Začal bych nějakým základním popisem. Jak vidíte, mám tady před sebou elektrokolo. Jde o klasický elektrokolo s horní drámou trubkou, s integrovanou baterkou a s pohonem Sport Drive. Jde o to, že si tady na tomhle vzorku můžeme popsat jednoduše to kolo, vlastně jednak jeho konstrukci a zároveň jeho ovládací prvky. Jak vidíte, je tady baterie umístěná do spodní rámové trubky, je tady umístěný pohon, takže to elektrokolo se liší zásadně od klasického jízdního kola v podstatě. V tom, že je na tom elektrokole přidělaná nějaká baterie, která napájí ten elektrický pohon. Když se podíváme na základní prvky, co nás asi zajímá, který najdeme u všech elektrokol, tak je určitě nějaký display. Samozřejmě můžete mít i kolo bez nějakého zásadního velkého displeje, ale většina těch elektrokol tohoto typu ten display má. Pak tady máme u levýho gripu nějaký ovladač, který slouží právě k ovládání, zapínání, vypínání a dávkování při pomoci právě toho elektrického systému. Pak tady máme baterii, která ze z toho rámu v 99% vyndat. Můžeme ji nabíjet venku, tak i v tom kole. A pak tady máme pohon, který je zamontovaný do speciálně upraveného rámu, tak aby byl schovaný a vlastně nějakým způsobem namontovaný a spojený s tím rámem toho jízdního kola. Když se podíváme na úplně základní popis toho elektrického kola, tak to funguje tak, že na něm jedete úplně stejně jako na klasickým jízdním kole bez motoru. S tím rozdílem, že máte možnost si aktivovat právě tu dopomoc v podobě toho elektrického pohonu. Ta, to zapínání tej dopomoci se provádí právě tady tím gripovým ovladačem. Jednoduše aktivujeme ten systém. Ten systém nám ukáže nějaký data právě na tom centrálním displeji a můžeme si volit ty přípomoce. Tady mám u sebe systém Sport Drive, který nabízí 4 stupně do pomoci. Polopatě řečeno, nula znamená, že ten pohon se nezapne. Jednička znamená zhruba nějakých 25 výkonu, dvojka 50 výkonu, trojka 75 výkonu a čtyřka je 100 výkonu. Funguje to tak, že elektropohon vám zapne při vaší síle šlapání, to znamená, jakmile se na kole rozjedete a máte aktivovanou tu dopomoc, tak vám začne ten pohon pomáhat na základě toho nastaveného režimu jízdního, který máte nastavený na to. Tom Co je důležité, tak tenhle ten pohon vám pomáhá při šlapání až do rychlosti 25 km h A zákonem je daný, že na rychlosti 25 km hodně se vám ten pohon musí odpojit. Pak samozřejmě neznamená, že to kolo nepojede, ale můžete jet v podstatě za svoji lidskou sílu. A spousta uživatelů právě i používá to elektrokolo tak, že si ho zapíná tu přípomoc pouze do nějakého kopce a jednak tím šetří baterie a jednak v podstatě používají to kolo jako klasický jízdní kolo s tím, že ten pohon jim slouží jenom do pomoc do nějakého těžkého kopce, kde už nemají tu fyzickou zatnost. Když se budeme bavit o tom elektrickém pohonu, tak je důležité nějakým způsobem sladit to mechanické řazení, které máme tady vzadu jako u klasického jízdního kola právě s tou dopomocí. Já vždycky říkám, je to, funguje to jako u auta. To znamená, v případě, že se na to elektrokolo dívám tak, že mě zajímá nějakým způsobem dojezd tak je určitě důležitý, že kdybych řeknu, podstáčel ten motor u toho klasického automobilu, tak vlastně ten motor výrazně víc žere, není ve otáčkách, víc nespaluje moc efektivně. Tady to funguje dost podobně u těch elektrických kol, to znamená, ten motor je od výrobce nějakým způsobem naladěný na nějakou ideální kadenci klikama. Ta ideální kadence klikama je u každého toho výrobce trošku jiná. Tady, když budeme se bavit o Sport Driveu, tak opravdu ta kadence je je na relativně nízkých hodnotách, někde od nějakých 60 do 85, 90 otáčkama za minutu. A na základě toho samozřejmě nějakým způsobem je subjektivní pocit z té efektivity toho pohonu. Zpravidla to bývá tak, že v případě, že točíte víc kadenčnějc, tak ten motor jede efektivnějc a zároveň i šetříte vzadu tu mechanickou část těch převodů. Co je důležitý, tak když budete šlapat, řeknu, méně kadenčnějc a tahat to na těžký převody, tak to funguje stejně jako u auta. To znamená, ten motor bude mít větší spotřebu, budete víc používat ty vyšší stupně do pomoci a když se podívám na to, co tady máte namontovaný, tak je to pohon Sport Drive s 90 Nm kraučákou. Tak pro vaši představu veškerá ta síla se přenáší na to zadní kolo pomocí toho řetězu. Tak v případě, že budete jezdit na ty těžké převody, tak ten řetěz schodí přes výrazně menší množství těch koleček vzadu a díky tomu se ta kazeta víc vojíždí a víc opotřebovává se ten řetěz. Takže z pohledu nějaké dlouhodobé udržitelnosti toho a delší životnosti toho převodového systému, tak 100% doporučuji točit na tom kole výrazně kadenčnějc a lehčí převody a trošku se naučit jet víc, jak já vždycky říkám, trošku víc kmitat těma nohama, aby to proto bylo výrazně víc efektivní, ta jízda na tom kole a méně jste ojížděli ty převodové stupně. Když se budeme bavit o základních parametrech toho elektrického kola, tak určitě nedílnou součástí je ta baterie u 99% kol ta baterie jde demontovat, tady je to taky stejný. To znamená, máte možnost jednak nabíjet to elektrické kolo pomocí konektoru, který je na tom kole. Tady v tom případě u driveu najdeme ten konektor tady dole na sedlové trubce. Zároveň dostáváte ke kolu takový speciální adaptér, který můžete použít v případě, že tu baterii demontujete z toho rámu a potřebujete ji nabíjet separátně. Příklad, přijedu někam do penzionu, je potřeba, není tam zásuvka v té kole, tak je potřeba si tu baterii vzít na pokoj a nabíjet ji venku. Takže baterii si v klidu vyndám z toho kola, vemu si ten adapter s tou nabíječkou a přenesu si ji třeba do pokoje. Co je důležité, tak vlastně každá ta baterie komunikuje s tou BMS -kou baterie, což je battery management systém. To znamená, není to polopatě řečeno tak, že jakoukoliv nabíječkou nabijete jakoukoliv baterku. Je potřeba, aby ta nabíječka komunikovala a byla kompatibilní s tou baterií. Tady to funguje jednoduše, když vemete baterku dát, připojíte ji na nabíječku, rozsvítí se nabíječka červeně, to znamená, že se baterie nabíjí. V případě, že se rozsvítí zeleně, tak je nabito. Tady v tom případě je potřeba říct, že platí určitě nějaký základní pravidla pro dlouhodobý bezproblémový fungování té baterie. A tím je za mě za prvý. Určitě tu baterii neskladovat přes zimu, v případě, že nepoužíváte to kolo dlouhodobě skladovat tu baterii někde v mraze. Doporučuji skladování někde při pokojové teplotě, zhruba dejme tomu 10 až 20 stupňů. Jo. Samozřejmě každý ten výrobce vám to doporučuje v tom návodu nebo na té baterii. Co je důležitý, tak zase za druhý neskladovat dlouhodobě tu baterii pod vybitou. V podstatě žádný výrobce nedoporučuje skladování dlouhodobí na baterii třeba při nějakých 25 a míň procentech stavu nabití. Tím se stoprocentně docílíte toho, že v případě, že za dva, za dva měsíce, kdy pozimně vytáhnete tu baterku ze skříně, tak bude totálně mrtvá a už ji nikdy neprobudíte. Co je důležitý. Já vždycky říkám pro takovýto normální lidský fungování, abyste kolem toho kola nemuseli pořád lítat, je to, že po každé jízdě ideálně tu baterii dobít. Tím neznamená, že když vyjedu 5-10%, tak vždycky budu dobíjet. To nemusí tak být. Naopak ideálně vždycky si nějakým způsobem naplánovat tu jízdu nebo plánovat si to používání toho kola. V případě, že přijedu, budu mít 10% baterie, tak 100% ji dám hnedka nabít. Co je důležité ještě připomenout, tak každý ten výrobce určitě doporučuje jednou třeba za měsíc tu baterii nechat přes noc na nabíječce, tím docílíte takzvaného balancování článků. To znamená to, že vlastně, když se podíváte na průběh toho nabíjení, tak to funguje úplně stejně jako všude jinde. Prvních, dejme tomu, 80% kapacity té baterie se nabíjí relativně rychle, a poslední těch 20% jde výrazně pomalejc. Tam začne probíhat to takzvané To balancování článku, kdy se každý ten článek opravdu úplně jemně dobíjí. A co je důležitý, tak nikdy nedělat takový to, že tu baterii vycukávám z nabíječky postupně, strkám to tam čtyřikrát za sebou, ale je důležitý to tam nechat jednou za čas, jednou za měsíc například přes noc nabíjet, aby ta baterka se opravdu nabila doplná a docílili jste toho, abyste opravdu ji, řeknu, udržovali takovou flexi v té plné kapacitě. Když se podíváme na nějakou udržbu toho motoru, tak co je důležité, tak vlastně do žádných z těch typů motorů středových se nikam neleze dovnitř, nic tam nemažete, nic tam neladíte. To, co je vlastně ve vnitř zadělaný, je vodě a prachu odolný, to znamená, žádný ten výrobce nikdy nedoporučuje je dovnitř nějakýmkoliv způsobem zasahovat do toho motoru. Co je důležité, vyvaroval bych se při používání určitě nějakých takových extrémních situací, na který ten motor nemusí být připravený. To znamená nějaký takový potápění do vody, takový to nějaký namáčení dlouhodobí ve vodě. To určitě na to, to kolo není dělaný. Samozřejmě je normální, že s ním pojedete v dešti, že s ním pojedete v nějakých extrémních podmínkách, v blátě, v marastu. Nicméně vždycky je to nějaká, řeknu, relativně krátká krátkodobá situace, kdy vemete jednoduše potom zahradní hadici, nějaký smetáček, to kolo umejete. S tím souvisí samozřejmě i celkový mytí toho kola. Nikdy nepoužívejte vapku na to kolo, ať už je to mechanický kolo, klasický nebo elektrokolo. Ta vapka vlastně docílí to, že se ta voda dostane, ta tlaková i do míst, kam vůbec přijít nemá a co vám určitě 100% zajistí ta vapka je, že to kolo elektrický nebo klasický bude velmi brzo zničený a nepoužitelný. Takže se vyvarujte jakýkoliv používání tlakové vody. Já vždycky říkám, jednoduše vám pomůže v nouzi jednoduchý smetáček, kýbl a voda. Prostě to opláchnete, vemete nějaký jednoduchý čistič, který není agresivní, to kolou mejete. Já to používám tak, že mám k čističi dva kartáče, jeden je takový ten tuhej, který používám na tu řetězovou linku, řetěz a kazetu, a ten druhý smeták používám na to klasické mytí toho všeho ostatního. Je to z toho důvodu, že v případě, že bych umyl ten řetěz, tu řetězovou linku, tak vám tam ulpí na tom smetáku nějaká masnota a tu masnotu si třeba potom zanesete na kotouče nebo destičky, kde zas klasicky probíhá, když vám to začne trošku kvílet a zjistíte, že to nebrzdí, tak je tam určitě nějaká masnota a stříkli jste si tam nějaký čistič nebo, nebo něco, co tam být nemá. Já vždycky říkám, že v případě, že používáte nějaký udržbový spray, v který je obsah, který obsahuje nějaký mazivo nebo silikon, tak určitě aplikuju ten olej nebo ten sprej tak, že si vždycky za tu věc dávám nějaký hadr, aby ta aerosol se nerozprašovala všude kolem a neulpívala právě třeba na těch kotoučích. Takže jednoduchý postup, kolo v umeju klasicky vodou s nějakým čističem, vysuším, osuším hadrem, osuším ten řetěz, co je důležité, tak vždycky po umytí určitě ten řetěz namazat, abyste docílili toho, aby ten řetěz byl namazaný, nebyl úplně suchý, nebo naopak zas moc přemazaný. Takže decentně v rámci toho používání klasicky zatočím klikama, aplikuju ten řetěz, nebo spíš ten to mazivo na ten řetěz v kapátku. Moc nedoporučuji používat různý spreje, protože ten sprej opravdu, jak ho budete stříkat na ten řetěz, tak ta aerosol vám ulpí všude možně a zase na sebe nabaluje nečistoty, který potom ujíždějí ten řetěz. To znamená, uh, nikdy nemazejte ten řetěz moc, uh, to naopak bývá kontraproduktivní v rámci toho, že se na to mazivo, který ho tam je uh, zbytečně moc, nabalí nějaká nečistota a výrazně rychleji se vám ojede ta řetězová linka, než kdybyste ten řetěz v podstatě řeknu, měli skoro úplně suchý. Takže dobrý den. Dobrý den. Ptáčci nám zpívají. Jaro je tady. Jo. Takže vždycky hledejte nějaký ten kompromis mezi decentním namazáním. A v případě, že budete používat elektrický kolo, tak doporučuji určitě používat maziva nějaký kvalitnější. Já třeba osobně používám mazivo s keramickou složkou. To znamená, ta keramika zajistí, že na tom řetězu ulpí v nějaké suché podobě a potom výrazně má lepší tření ten řetěz a vydrží na tom řetězu díl. Samozřejmě, já vždycky říkám, kdo maže ten jede, to je v pořádku, ale... Paradoxně, když vidím hodně přemazaný řetěz a nabalený na tom nějaký písek a štěrk, tak určitě vždycky říkám decentně, opravdu mazejte málo, ne možná radši ani vůbec, protože to je lepší, než kdybyste opravdu měli ten řetěz obalený pískem a ten se tam vojížděl permanentně na té kazetě a řetězu. Když se podíváme na takový ty praktický rady před každou jízdou, tak je určitě důležité zkontrolovat základní věci na tom kole. To znamená, vy si vyzkoušet brzdy, jestli vám někde ne zavadila hadice a nezačala týc, tak určitě vyzkoušet, jestli to kolo brzdí před každou jízdou. Určitě bych zkontroloval tlak v pneumatikách. Ten jednoduše zkontrolujete tak, že buď používáte nějakou nožní pumpu nebo nějakou menší pumpu s manometrem, tam zkontrolujete ten tlak. Já používám klasický kompresor s manometrem. Je důležité dodržovat nějaké jasné hodnoty. Já vždycky říkám, ty hodnoty samozřejmě máte napsané na těch pláštích, ale uh, funguje to jednoduše. Když budete mít tu pneumatiku moc měkkou, tak uh, to kolo bude mít velkou spotřebu, budete se s ním prát a uh, výrazně rychleji cvědete tu baterii. Na druhou stranu, když budete mít tu pneumatiku moc přefoukanou, tak zase to bude nekomfortní, bude to poskakovat na tom povrchu a nebude to mít grip a bude to nepohodlný to kolo. Takže já vždycky říkám tlak někde mezi řekněme dvěma až dvě a půl barmany, bary, já vždycky říkám barmany. Co je důležitý, tak stoprocentně vždycky můžete zkontrolovat tu pneumatiku tím, že si použijete nějaký manometr a ten vám prostě lhát nebude a, a budete mít jistotu, že to máte nafoukaný tak, jak máte. Ale uh, hrajou dost. Subjektivní pocity právě při jízdě. To znamená, něco jiného je mít tu pneumatiku nafoukanou na nějaký, řekněme, lesní terén, který tady máme za sebou, nebo naopak, když pojedete po asfaltu. Jo? Neznamená to, že před každým tou jízdou budete nějakým způsobem mladit ty tlaky nebo něco takového, to zase asi úplně tak extrémně nemusíte. Ale určitě, když nafoukáte na 2, 2,5, maximálně 3, tak neuděláte vůbec chybu. V podstatě stejná analogie při kontrole toho kola před jízdou funguje i u nějakých tlumicích jednotek. V případě, že budete mít tu tlumici jednotku porouchanou, tak když ní přijdete a zatlačíte na ní, tak určitě zjistíte, že je nějaká, řeknu, propadla nebo že je moc měkká co je důležitý, tak vlastně ten tlak v případě, že ta vidlice funguje tak, jak má, tak nemusíte v podstatě řeknu půl roku, rok vůbec řešit a kontrolovat. Samozřejmě tlak v, tom, v té vidlici ovlivňuje určitě vnější teplota toho vzduchu, takže jinak ta vidlice se bude chovat v zimě, kde je minus 15 nebo v létě, kde je plus 35. Ale důležitý je řídit se nějakýma radama toho výrobce, když už nevíte opravdu si rady a nemáte to nějakým způsobem přebraný od toho prodejce, který vám to nastavil v rámci nastavení sagu uh, přímo na prodejně. Tak jednoduše tady vlastně vzadu na většině těch vidlic najdete tabulku, která říká hmotnost jezdce a tlak uh, požadovaný tlak v té vidlici. Uh, důležitý je používat na foukání těch uh, tlumících jednotek, ať už se bavíme o tlumiči, který tady není, nebo u té uh, vzduchové vidlici stoprocentně uh, speciální pumpičku, která je určená k tomu, protože v případě, že budete foukat nějakou klasickou nožní pumpou nebo kompresorem, tak vlastně jedna jinak ta jednotka nebo spíš ten, ta pumpa neumožňuje tak velké tlaky, které jsou v, tom, v té vidlici a jednak vlastně si můžete zaníst nějaké nečistoty do té, do vzduchové patrony a může to poškodit tu vidlici. Takže 100% je používat vidlicovou a tlumičovou pumpičku. V případě, že to kolo pracuje tak, jak má, tak nemusíte tu pumpičku nutně mít doma. Stoprocentně můžete fungovat tak, že navštívíte jednou za rok toho svého prodejce, kde jste to kolo pořídili, a v tom servisu vám zkontrolují tlak té vidlice a nemusíte se o to víc starat, protože v případě, že ta vidlice funguje tak, jak má, tak ten únik tlaku tam v podstatě žádný nedochází. Jestliže jste úplný nováček v oblasti elektrokol, tak je určitě důležitý se ještě před prvním používáním toho kola, tak aby vám vyhovoval kouknout se na v podstatě nastavení toho elektrického systému. Každý ten výrobce to má trošku jinak. Některý ty výrobci, jako je Bosch nebo Shimano, umožňují vlastně uživateli možnost nastavení té výkonnostní křivky toho motoru v rámci nějaké aplikace. Tady mám u sebe systém Sport Drive, který vlastně umožňuje to, že umožňuje uživateli v případě použití tady toho barevného displeje nastavení třech různých režimů citlivosti torzního čidla. Tady se bavíme o režimech Relax, Sport a Turist. Tyhle ty režimy vlastně nastavují, jak hodně to uh, citlivý torzní čidlo je. To znamená, v případě, že se budeme bavit o tom Relax, tak je to z pohledu jezdce. To znamená, jezdec relaxuje, kolo jede za něj. To znamená, stačí zatlačit relativně málo do pedálu a to kolo vyvine ten nastavený tlak výrazně nebo spíš tu sílu výrazně víc, než když budeme porovnávat s režimem turist nebo sport. Sport znamená, že já jako uživatel sportuji, to znamená víc tlačím za svý a na základě tady toho nastavení těch jednotlivých režimů se může krásně projevit právě dojezdnost toho elektrického kola v rámci nějakých hodnot. V případě, že budu mít utlumený toto zničidlo, tak ten motor nejde tolik do otáček a nedává tolik výkonu. Díky tomu vlastně schopný ušetřit tu baterii. To znamená, tady se budeme bavit někde v rámci třeba 20% úspory oproti tomu režimu relax a nebo sport. Samozřejmě je potřeba si to vyzkoušet. Ten dojezd je určitě závislý na nějakým způsobem horizontu té tratě, jestli jedu terénem nebo po asfaltu, jaký ten režim používám a hlavně jak těžký jezdec na tom kole je a jak vlastně pracuje s tím elektrickým systémem. Tady, když se budeme bavit o nějakých reálných hodnotách, tak když opravdu se budeme bavit o nějakém režimu ECO, to znamená ten první stupeň do pomoci, tak se bavíme o dojezdu někde 100-120 km. V případě, že se budeme bavit o tom nejvyšším stupni do pomoci, tak se budeme bavit někde 40 až 60 km dojezdnosti v rámci samozřejmě závislosti na, na, tom, na tom profilu trati. Co je důležité? tak nenechte se zmást od různých výrobců, od různých prodejců, který vám tvrdí, že to elektrokolo má dojezd až 200 kilometrů. 200 km ideá má vlastně dojezd v nějakých ideálních podmínkách, který řeknu v 99,9% vy normálně venku nezažijete, protože prostě vždycky se najde nějaký Řeknu limit, který vám omezí tu dojeznost. Když se budeme bavit opravdu, že bychom jezdili někde v polabí, po rovině, po asfaltu, tak ta dojezdnost bude zásadně jiná, než když se budeme bavit tady u mě, kde od baráku během 100 metrů mám 50-metrový kopec do kopce, který prostě ovlivní to moje používání elektrického kola v rámci toho lokálního užití. Závěrem bych chtěl říct, že všechny tyhle ty rady, které jsem mám tady řekl, tak 100% najdete v manuálu u toho elektrokola. Spousta lidí ten manuál nečte, já jsem jeden z těch, který nemoc rádi studují právě ty manuály. Takže spousta lidí sedne na to kolo a prostě jede a neřeší vůbec nic. Co je důležité, tak určitě nějakým způsobem komunikovat s tím svým prodejcem. Ten ve většině případů vám dokáže efektivně a dobře poradit v rámci používání toho elektrického kola. Co je důležité, tak v případě, že si opravdu nevíte rady, tak buď konzultujte to s tím prodejcem, nebo si otevřete ve finále ten manuál, kde určitě najdete veškeré informace o tom. Jak nabíjet baterii, jak se chovat ke kolu, jak v podstatě pracovat s tím systémem. Může se vám stát, že třeba to kolo nejde zapnout v případě, že ten výrobce, jako třeba tady, používá nějakým způsobem uspávání té baterie. Funguje tam takzvaný sleep mode té baterie, to znamená, po dobu nějakých dvou dnů se vám přepne do takového sleep modu ta baterie, kdy je potřeba ji aktivovat tím, že ji vlastně tlačítkem na baterii aktivujete. V případě, že to kolo, tenhle systém nepoužíváte díl jak 30 dnů, tak vlastně se vám přepne do režimu hlubokého spánku, kdy to kolo nejde zapnout vůbec ani tímhle tlačítkem. Pak je potřeba jednoduše jenom připojit na 5 vteřin nabíječku, ale tohle všechno najdete právě v tom návodu toho elektrického kola. Takže určitě se nelekejte. V případě, že něco nefunguje, většinou je to věc řešitelná v rámci toho prodejce nebo spíš toho prodejního místa, kde jste to kolo zakoupili, tak vám 100% poradějí. Díky, že jste dokoukali až sem, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budu za něj rád a určitě mi pište nějaké dotazy a bombardujte mě dole v komentářích pod video. V rámci možností se pokusím odpovědět, ale pokud máte nějaké problémy s tím elektrokolem, tak určitě kontaktujte to místo, kde jste ho koupili, protože to je určitě nejsofistikovanější místo, kde vám dokážou nejlíp poradit.